jak jdou. Jestli se rozpršíme, šeptej mi do uší, ona můj, já vždy tvá zůstanu. Srdečně vítáme, konečně v naší plné sestavě vítá skupina Strohead, což... Díky. To umí ještě posoudíte sami během dnešního hraní. K naší kapele Strohead v překladu za nás slaměný klobouk, což teda klobouk to mám jenom já, což mi docela mrzí. A samozřejmě už nám tuplem, jako, že to prostě nejde u nás. Nicméně naše kapela funguje velmi krátkou dobu. No, to jo, se nechce na potom, tyjo. Za klobou! Za klobou, děkuji. Jo, výborně, děkujeme, tyjo, to je plasták, to nevadí, jo. Nicméně naše kapela funguje fakt krátkou dobu, takže jsme nemohli dát dohromady tolik písní, vlastních věcí, takže bychom je neměli, máme, ale bohužel nebyl čas si dát dohromady, aby jsme zde se mohli převést v plné kráse. Takže naše písně budeme prokládat známými písničkami, které jsme se snažili naposlouchat a nahrát, aby to znělo nějak tak rozumně. Takže já si myslím, že asi už nebudu mluvit dál a nechám hrát naše nástroje a hlavně hlasy našich zpěvaček, našich zpěváků a podobně. První píseň se jmenuje Já to nejsem. Má tě rád,
jsem. Ne, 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 já jsem zlej, jsem nesmí vím, co nejde dát. Čím zpátky plány zrádný, na týdny zázemí, já stokrát žádný stání jsem přiděl trápení. Ty zkoušíš najít svýho nejspíš žádlí, kdy má a s každým pasy výročím ti náruč růží dá. A znátě líp nezná se sám, ne já to nejsem, ne, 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 já jsem zlej, jsem neslíbím, co nejde dát. Zkoušíš najít svý to nejdo, všechno zná a ví jak dál. Ještě než půjde, kam se dáš a nesvítě vždy dál. Tak zastav se a zůstaň opodál, ne, já to nejsem. Ne, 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 já jsem zlej, jsem nesvítím, co nejde dál. Další písnička se jmenuje Laredo. Myslím, že spousta lidí ji to znáte. A kdybych chtěl třeba tancovat, to krásná pomalá věc a ploužení, tak vyzvěte své dámy k tanci a bude se ploužit Laredo. Poprvé byl, já kouboje zahlíbil, přikrytej plátnem tím milostným plátnem, co studí jak jíl. Ať píšťaly kvílí a bubny tu chvíli, ať zadrnčí v pohřebním duchu vodě mým, tam v údolí u nás mě přikryjte víno. Maničkej kampoj a chybil jsem vím. Děkuji moc.
se bude jmenovat Tuhlavej. Jeho stará trepárna, známá. Vlastně není úplně moc Tuhlavej přistala. Angličan nebo Američan teda. Říkám vždycky Alalej.
Správně to je, Aničko. Zdravím mikrofonu. A pravdě.
plázu budeš právě s jarem se lomčí. A za dobrý slovo ti srdce svý na dlaně daj. Mám rád ty chvíle, kdy holkám ve očích svítí. Slunce, když do kruhu stromů začalo se hrát. Stejně jak v kapičkách rosy na pavoučích sítí. To najednou chce se mi preč a zároveň smát. Já na smůní borový smůle měli by zůstat navždycky v nás. Já na smůní sekaný trávy a po něco právě pomalu zhas.
vůbec ptíš, čistí. A my asi tady očekáváme Mikilo, co? Nebo si dáme ještě jednu tému. Takže já bych rád teď napůjdu pozval toho hlavního tady člověčka, Mikyho pak nám, který nám řekne vlastně, o co tady jde vlastně dneska po celé té době. Dávej, Miky, pokažu. Děkuji, Šimíku. Tak, přátelé, mám v ruce vlastně předposlední tričko festíku, předposlední, aby to správně. A proč ho držím? Před 5 rokama jsme vymysleli další věc, která vám ten festival jednak jako vám nechá nějakou vzpomínku na něj a hlavně my tím se vyděláme víc pro pejsky. A rozhodli jsme se, že na každý den festivalu necháme vyšít jedno speciální tričko ze dnem, že to tričko vlastně originál, neexistuje kopie, a jednak každý rok to tričko necháme vyšít jiným způsobem. Jiným obrázkem, jiným logem, třeba letos tam má i logo kluku, který nám dovolili tam dát. A na každé naší šijeme různé velikosti, aby každý ho mohl mít, každý by se mohl vytražit svou velikost, čili třeba dneska máme M-ko. A já tady mám živý důkaz, že každý rok je tričko jiný. Ten živý důkaz je ve dveřích, náš kamarád Bob, který se tričko vydražil loni, poměrně řekně takhle. Tak Bobíku, já tě poprosím, aby se tričko znal ode mě. Ukázal ho lidem, obyšel s tím. Vážení přátelé, když se podíváte, jak to tričko dokázalo pozvednout veského starce, tak si představte, jak bude slušet mladšímu člověku, který je přednáší dárek. Každého toho vysoce nebo výdínku vysoce zhodnotit a zkrášit. Jaká je cena? No, Bobíku, Šemíku, promiň. Cena, jakou si vydražíš? Začínáme ve 200, přijatujeme po 50. Ukaž peněženku a zvítě do dražby. A 200, no. Výborně, Šemík, 200. 300. 300, výborně, Kakamoš. 350. 400. 400. Pozdě, tamhle 400. 500. 500. 600. 600. Mám 600, tamhle. 700. 800. 800. Tyvo, to je dobrá tržba tohle. Takže tě tady ukecávám, 900. Tisíc. Tohle jsme rekord tohoto roku. A nebudete mít střechu na zámku. No. 1000 to dá někdo? Dá někdo 1100? Já vám řeknu v granulích. Právě jsme se dostali na 4-5 granulí. To znamená, to je pro středně velkýho psa na 4 měsíce. Takže dá někdo 1100. Měli by se někdo dát 1100, jinak praskne trapal, že jsem zapomněl to, kdo hodil těch 1000, já to fakt zapomněl. No, tak dobře, už to vím. Tak dá někdo 1100. 1100, výborně. 1150. 1150. 1170. Já jsem tady, že by to chtělo potlést, tak chcete to potlést? Tak. 1200 Šemík. Já chci. To jsme si možná všimli, Šemíku. 1200 Šemík. Dání. 1200 Pane Krakonoš. 1300. 1300 Pane. 1300. 1300 Pane. 1300 Pane. 1300 Pane.
Šemíku, prý jsi říkal, že ho chceš. Já bych to nechtěl. Já říkám, že to nezdržu, ne? To zdržuješ, není tvoje to tričko. 15. Výborně, to čekal. Takže 15. Poprvé. 15. Podruhé. A po třetí Šemík, velký potlesk. Děkujeme Šemíkovi. Poprosím o kasu. Vánoce s čínskou polivkou jsou taky hezký, kurva. My teďka uděláme nějaké společenské foto. Tak moc děkuju Šemíkovi. Tak já si to trošku dělám srandu, jsem fakt rád, že to takhle jde, protože doufám, že drhneme rekord. Oni jsme dali 25 tisíc, za poslední roky dohromady jsme dali 100 tisíc. Já doufám, že tu 25 kule to strhneme. Tak děkuju a potlesk pro nás pro všechny a pro Šemíka. A jak nám řekl Jirka Kříž, tak tady máme ještě opasek. Já použiju Bobíka opět jako figurinta. Velikost, já bych popsal tak, že mě by bylo tak v 18. Čili opasek kožený, opravdu kvalitní. Postava, vyberte se, buď je to jako obojek pro mě, nebo opasek pro Bobíka. Takže to kvalitní špičkový opasek od Jirky Kříže, to má nejlepšího člověka z kůži, kterýho já znám. Chce ho někdo za 700? Protlačovaný, prosím, pěkně, krásně zdobený, úžasný. Já už nemám. 700, dáno na středu. Krásný vánoční dárek. Vydrží. Ale teďka lidi pozor, já dám na štvu. Já k tomu pasku přidám triko ACV Salonu libovolné velikosti dle výherce. Jak jistě všichni víte, to triko se u nás nedá koupit. No, na šídlové akusti koupíte tričko, u nás ne. U nás se dá jenom vyhrát. Takže to znamená, že já k tomuhle opasku přihazuju naše triko libovolné velikosti. A je to momentálně v obojí Danovo za 700. Dá někdo víc? Orly a hvězdy na páně. Kolik? 800. Naše tričko a opasek. Mám všechny velikosti, mnoho lidé přišli. Naše triko, já poprosím linku, přes bys ho z kanceláře. 850 dan. 900. 900 Krakonoš. Dá někdo 1000. Dá někdo 1000 korun. Šemíku, ty ne, ty už jsi kupoval. Nemůžu být všechny. Nebuď hamou. Hlavně nebudeš mít ani na tu polivku říct. Na kolik jsme teďka? Na kro. 1000. Máme 1000 korun, takže naše triko, který se nedá jenom vyhrát. A k tomu dáme ten opasek. Triko je nový, nerušený. Dá někdo 1100. 1100 korun. Tisíc.
Tak to budu protahovat, začnu stepat. Výborně, já jsem to vzal, já už jsem myslel, že jsme byli domluveni, ne? Takže 1100 poprvé, 1100 podruhé, 1100 potřetí. Krakonož, velký potlesk. Tak jako ještě budeme mezi nás, to je památeční foto. Ale tak to vytáhne tě tu bohora, ne? Jak už vytáhne, že jsi se vytáhnu, až víc vytáhnu. Nech to aspoň, moment. Pojď. Peníze jsem viděl. Já jsem si i zapnul mikinu. Aby jsme byli jedna všichni stejnou. A ta oni má teda volaný mou obtáhlo, a všichni jsou obtáhlí. Takže jo lidi, velký potlesk. Ten potlesk je pro kapelu, která je hned zadarmo, protože je hrát kapely. A je pro vás. Děkuju moc. Kdo by se chtěl podívat 26. někdy kolem poledne s touhle bednou budeme na útulku, bude se odevírat, bude se počítat a všichni se vzíme, kolik tam je. My tě vyměníme samozřejmě. Já vám děkuju a krásný zbytek večera. Bez naší kapelnice, teda, kterou napsal někdo. A napsal ji sám, poslední přejem. Píseň se jmenuje Divný kolovrat. Proč divný, posuďte sami. Chvilku ticha, až se lidi rozloučí, tady sází lidi bohužel jenom brzo.
Kdyby něco bydlím, týždy bydlím, tak taky potřebuji se panku vyželit, jo, tak nápodobně. Co dělám dělat, jo. Takže, Peníža Kuka, divný kovra, autor Narmo, a víc asi není možný co říkat. Jedno. Takže jako klub vypadá.
Sochám se chce dál spát, každý ven pospíchá, já jen déšť si znám. Barevný koperec z listí na zem spad v podzim krát. Jsem celá zmoklá, deštěm nebe pláče dál. A šaty stromů vítr sebou dávno vzal. Cár novin na chodníku leží opodál. A své sny jenom v rukou má. Se ti zdá, půjdu dál. Jsem celá zmoklá, deštěm nebe pláče dál. A šaty stromů vítr sebou dávno vzal. Cár novin na chodníku leží opodál. A své sny jenom v rukou má. Jsem celá zmoklá, deštěm nebe pláče dál. A šaty stromů vítr sebou dávno vzal. Cár novin na chodníku leží opodál. A své sny jenom v rukou má. My si dáme ještě jednu, až mi potřebuje potom pauzičku na Kořáku. Aha, tak se potom najíme teda. Mama, když kluk tvůj ti říká, že musí být cowboy. A s kytarou se dá na dřevěnej sklo. Kam pláknul, vykouká a nevidí plot. Mama, když kluk tvůj ti říká, že musí být cowboy. Ráno pak dveře jsou do kořán. Je jasný, že prázdnej je král. Cesty jsou dlouhý a některý nevedou spíš. Tam, kam každá máma si chce vždycky přát, už to víš. A nejeden kluk holtý má mě svý ponejprv, jsem tam nadělá kříž. Když chtěl by už zmizet a mít nákladák a s pedálem plynu se prát. Mama, když kluk tvůj ti říká, že musí být cowboy a s kytarou se dá na dřevěnej schod, kam pláknul vykouká a nevidí plot. Mama, když kluk tvůj ti říká, že musí být cowboy. Ráno pak dveře jsou do kořán, je jasný, že prázdnej je král. Thank you.
a zastaví před domem. Možná, že zůstane, možná, že nedá mu klid těch pár dní, co ti vídám. A že vrátí se zas v noci na lístek psal, úsměv tvůj sebou si vzal. Mama, když kluk tvůj ti říká, že musí být kauboj a s kytarou se dá na dřevěnej schod, kam pláknu vykouká a nevidí plot. Mama, když kluk tvůj ti říká, že musí být kauboj, ráno pak dveře jsou do pořád, jasný, že prázdnej je král. Ráno pak dveře jsou do pořád, jasný, že prázdnej je král. Děkujeme. Dáme si pauzičku a za to, co jsme stáli. Takhle, takhle. Takže to nic nebude.